nejhezčích pohádek poznám. Stavěné z křišťálu, cahák neby pomálu, po větří přijde k duhu princezná. Tak může zpívat jedině princezna. A když pak princezna? Naše Eliška. Žádná princezna. Ale to není proto. O to, pan táto, nemusíte mít starost. Já se narodil pro princeznu a ne pro nějakou vesnickou holku ze Mlejna. Ještě jednu tu mám, ale ta by ti stejně nechutnala. Je celá rozmáčená. To mě nevadí, já bych se stejně namočil, aby nebyla tak suchá. Taky bych docela něco zakouzl. Když to vem lidi, tady byl nějaký dobrý člověk. Tak já tě přeslavím. Když můžu to prázdně žal, můžu taky spát. A to ještě dětka, až kdyby nebyla. Našel by se pro procesní nocleh. To víš, že našel. A když nám drobet pomůžeš, najde si něco teplýho do žaludku. Ať teplý. To koukáš, holka, jakého máme pomocníka. Samo nebe nám ho poslalo. Dobrý odpoledne, Eliško. A poznáš moje jméno? Voda v rybníce mi ho pověděla. Já ti ukážu. Já počkej. Ani podívat se na tvoje Nechtěl bys u nás zůstat, ale abys po takový dřině vůbec usnul. O to, pan táto, nemusíte mít starost. Já ještě druhé projdu kolem rybníka a budu spát jako dubek. Cože? Já ti dám, jaký dubek? No počkej. Odkvítáš tiše v ústrání, odpusť mi, svatý Ján, že tvou krásu nehledám, na jinou myslím večer před spaním. Odpusť mi, svatý Ján, že tvou krásu nehledám. Mej nevěstě. Ty už nějakou máš. No ne, ale projdu svět křížem krážem, dokud ji nenajdu. Děti. Proč tak daleko? Což pak nás někdo ze svých holek? To je, ale žádná z nich není princezna. Princezna? Ty si myslíš, že princezny čekají na chudý mandrovníky? To ne, ale já hledám zakletou princeznu. Vysvobodím ji a dostanu ji za ženu. A proč teda nevysvobodíš tu z našeho rybníka? A tady nějaká je? A jaká? A to čím je zakletá? Do žáby? Tu musím políbit a kouzle pryč. Do žáby ne. Tak do čeho? Nevím. To bys musel počkat do openingu. Matička říkávala, že se to vždy na rybníce zjevuje. A jak ji mohu vysvobodit? Třeba takovou písničkou, jako zpíváte? Thank you.
sem. Nedám. Říkám ti po dobrým, dej to sem. Ne, to je moje. Dej to sem, mi se v tom kraválu nedá spát. Nedám. Počkej, ty stvůru, jedna chlupata, hlupata. Vypráším ti kůži. No tak počkej, no tak počkej. Tak, halou tě, tady budeš. Teď ti přivážu. Tak, lehni, no tak lehni. Ticho tady bude. Jsi neslyšel? Stejně bys otravoval celou noc a nenechal mě spát. Nechám, nic jiného si nezasloužíš. To víš jo, a ty s tím kraválem budeš potravovat celou noc. Nebudu, slibuju při ohni upekalým, že už oni nepíjí, no hlavně. No dobrá, zkusím to s tebou, ale chraň tě sám Lucifer, jestli neposlechneš. Stejně bys otravoval celou noc a nenechal mě spát. Co je zase jít? Proč ty vůbec tropíš takový hlouposti? To abych tě odsud vyhnal. Mě? Vyhnal? A proč? Já... No tak co, bude to? Když já jsem chtěl Elišku pro sebe, a proto když do Blína přišel nějaký krajánek nebo kdo, tak jsem ho vystrašil a on upaloval. A díky do rána se nezdržel. A teď si tu ty a já chci Elišku zažít. O to nemusíš mít starost. Já jsem narodil pro princeznu. A ne pro nějakou vesnickou zemi, jo. Vesnickou holku ze Mlejna. S tebou by to ale pěkně chytla. Ty? Ty? Já jsem malý, ale šikovný. Co chceš? Já se pak to vážíš. Polívku. Polívku pro mě. A pro mě. A ti ocásku. Mňam. Vždycky ty hladím. Vždycky. Potřeboval bych tvoji pomoc, drahá přítelkyně. A tak proto ty mezoláne. Co jde? Co tě trápí? Trápí mě. Haha, hastrovat se zamilovat do
Jo, Hastrman se trápí, nebo nikdo jiný, no? A ode mě chceš co? Abych ti přičaroval lásku k tobě? Sám dobře víš, že to nejde. To já po tobě ani nechci, ale poslední dovolu se kolem ní motá takovej mladej a protivnej a vůbec nás nebojí. O, tak ale strach, my nám jí náhodou provedu. A co jí odvede? Aspoň budete zase jít chodit za mnou. Víš, ty bys to přičaroval nějakou zakletou princeznu. A na co? No, on by chtěl pořád vysvobodit. A až by vysvobodil, no by si ji odvedl. A Eliška by zůstala tam. A tak proto ty mezuláne, ty si myslíš, že když ti dám, když mi dáš košem, že já ti ještě budu schánět nevěstu? Zmiz nebo s tebe udělám vnice. Sakra, kde ta knížka? Ten neřád mi vzal. Už toho mám pěkně dost. Ty nikoho nechceš. A já dávám svůj mlinářský slovo, že tě dám prvnímu. Kdo si o tebe po okružku řekne? Ale ne. Široký, hluboký, ty vltavský tůně, měl jsem já panenku. Poslouchej! Byl jsem ze čarodějnicí no. A ona nám to nechtěla půjčit, tak jsem to ukradl. Musíš v tom najít, já nevím, nějaká její knížka, musíš v tom prostě najít zakletý princezny. Hezký, bohatý, urozený. A já neumím číst, tak to najdi. Takže, proměna v Havrana, proměna v Krkavce, proměna v Žížol. A tady to je, tady to je. Proměna v krásnou princeznu. Čti. Abraka. Abraka, ar, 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 ar. Jo, já vím, kam dobrý večer, Vinču. Švarnina je zachránce. Já, je moje suska Vodnina. Jsi dětěme, protože jsi nás vyslovený. Jo, a vyslovený. Za Vodnina si vyberem nás, kterou dvě princezny? No to snad není možné. To se mi jen zdá. Jednu z vás si odvezu ke mně domů. A tu druhou. A pro tu druhou pošlu kočár a ten ji odveze k pan tatínkovi královi na zámek. A jednu si odvezeš a druhou tady necháš? Ale švarně já nechrátím. Moji sestru, oni si vezmu. Ona je mladší a krásnější. Ne, podatný švarníku. Moji sestru Belze musí vezmu. Já mám tu za ošklený zelený vlas. A když to já, když to já mám to. Ne, udatný švarníku, moje sestru Belze musí vezmu. Já mám pořád mokrý a zelený vlas. A když to já, a když to já tu mám. No podívej, to je ale pofuná. Ne, prostě si vezmeš Belzebu a hotovo. Ne. Vodněnu si vem. Ticho tady bude, vy podvodníci. Jo, takhle je to. A já myslel, že ty jsi ta zakletá princezna z Rybníka.
tebe. Oči jenom pro mě. Ty tomu nějak rozumíš. A protože se ti Eliška ale vůbec nelíbí, že jo? No tak my jsme ti chtěli vyčarovat nějakou tu zakletou princezu, ale moc se nám to nepovedlo, ale široko dalekým okolí tady stejně žádná zakletá princezna není. A co ta v rybníce? Tam žádná není, tam je jen Hostrman. Vám dvou nevěřím ani slovo. Držo! Počkej. A co ti bych ti dal na cestu pár zlaťáků? To by si mal odejít do toho světa za těma jinýma zakletejma. Mlínář řekl, že na Elišku prvnímu, kdo si o ní řekl, první budu já. Eliška. Dobrý jitro, mlináři. Ale pane oče, já jsem tuhle z vašeho, rybníka přece. Já nevím, jak bych to řekl. Já radši buchty. Rád, jenže já přešel radě už dneska. Já zase teď přišel říct o ruku tvý Elišky. No, chci si vzít Elišku za ženu. Takhle ty držíš milářský slovo, řekl jsi, že dáš Elišku prvnímu, kdo si o ní řekne. A první jsem jau! Au. Nevzem, že si do úplně může najít sama kouce a do té doby si může najít ještě dva tůstřední. Tak jí věřit, ať už nikoho nehledá, protože lepší živobytí než se mnou by stejně nikdy nenašla. Tak a odpoledne přijdu na namluvy a basta. Bamsta. Jeden kak na holce. Doufám, že za tu službičku nebudeš chtít tvoji duši. Tak co teda chceš? Neříkej, že čelk ti chodí po světě jen pro to, aby zapalovali starým dětkům pajpky. Ne, já jsem si přišel pro Elišku. Pro Elišku? To musí být nějaká mailka. Neznám hodnější a poslušnější děvče. Ta peklu určitě nepatří. Za ženu, ty jsi mi, aby celý život přikládala pod kotlem v tom vašem začouzeném pekle, tak to ne, Olenku. Z toho chlupáči chlupatá ničehož nic nebude. A co tvoje mlinářský slovo? Yes, bude to velký řík. To by se o tebe pekle začalo národně zajímat. Řekl jsem, že si do úplňku může najít sama, koho chce. Vyřídí. Nebude muset nikoho vybírat. A dvě zase hned se pa.
A za to ti, moje názvy, a za to ti poslím ještě jeden krásný mlej. Jo, dobře. Už zdrav, moje názvy. Takovou polívku. Jen kdybys nepovídal. Buď jsou tady kouzelní houby, nebo si kouzelní ty a Eliško. Jest, nebo ti to vyskytne, když budeš ti přidat ještě tady pilo. Tatínku, chcete taky? Ne, Eliško, děkuju. Pane oče, pojedu s moukou do města, ať jsem do soumraku zpátky. Děkuju za polívku, Eliško. Za co? Za trochu vody a hub? Co je s váma, tatínku? Vám dneska nechutná? Jak by mě mělo chutnat? Celou dobu si o tobě nikdo neřekl. A najednou se tmou si jeden nápadník za druhým. A jaký nápadníci? Já vím, jeden starý a protivnej kůžepan. To by bylo ještě to nejmenší zlo. Ale přišel si o tebe týt Hasselmann z našeho mimníka. A navíc ještě jeden chupatejček. Což pak některý z nich dovede nastočit mlejnský kolo, že si troufnou říct o mlynářovat cenu? Hasselmann a čer, co si z toho neděláte hlavu, tatínku? Dělám, holka, dělám. Dal jsem svý mlynářský slovo a to vždycky platilo. A platí. Jedno z nich si budeš muset holk vybratit. A do Openku času jdu. No, moc ne. Už po zejtří. Dal jsem svým mlynářský slovo, že dám pouplňku tomu, kdo si o ní řekne, no a vidíte. Tak nážte, prosím.